Letošní den země přilákal na Masarykovo náměstí v Uherském Brodě stovky dětí. Jejich rozzářené oči svědčily o tom, že program se opět vydařil. Jeho organizace se chopilo město spolu s Domem dětí a mládeže. Den země v Uherském Brodě se slavil, nějakých 80. 90. let, kdy Dům dětí a Český svaz ochránců přírody začali tady pořádat na náměstí takovéto happeningy spíš a takové nějaké upozornění pro občany, že je potřeba s ochranou země něco podnikat. Několik let se oslavy Dne země konaly u ekocentra Chrpa a v zahradě Panského domu. Pak se ale přesunuli do centra města a přinesli sebou nebývalý ruch. Hned v dopoledních hodinách se na Masarykovo náměstí každoročně nahrnou početné skupiny dětí. Menší naši občané, což jsou školáčci a školkáčci, mají o zemi a o její ochranu zájem a hlavně, že je potřeba už opravdu začínat od těchto nejmladších účastníků. Především dětem byl tedy určený barvitý program. Ústřední roli letos hrála voda. Školka Svatopluka Čecha nám přivezla krásný obrázek o sněhulácích, tak jak děti zpracovávali to koloběh vody. Potom druhá základní škola, tady má krásné aktivity s paní učitelkou Hankou Dvořákovou, které vyráběli a vytvářeli vlastně v hodinách přírodopisu a v ekologickém kroužku. Zapojená je tady i střední škola krajinářství. Svou ruku k dílu připojili i studenti z přírodovědného lycea střední průmyslové školy. Zapeklité úkoly připravili malým vědcům debrujáři z Uhersko-Brodského gymnázia a zajímavé zařízení dali dohromady také členové společenství Tenebrae Fascarum. Své stálé místo na náměstí mají pracovníci místní hvězdárny a včelařský kroužek. Děti plnili nejrůznější úkoly a zároveň se dozvídali o ochraně životního prostředí, o zdravé výživě nebo třídění odpadu. Jako odměna byla pro malé návštěvníky připravená projížďka, o kterou se postarali milovníci koní z Pašovic a Prakšic a výstava králíků, holubů, kuřátek, morčat, křečků a mnoha dalších zvířátek. Poprvé se objevil prodej živých ryb. Nechyběla ani ochutnávka vody ze studánky a vodovodu, která může hravě soutěžit s hojně kupovanými balenými vodami.